Tak, dobrý den. Vítám vás dneska na dalším dílu webináře o inventoru. Dneska si probereme v podstatě novou funkci generátor tvarů. Vyskytovalo se to už u 2016 R2 a teprve vlastně ve 2017 se to bylo úplně oficiálně přidáno. Podívejme se na to, jak ten generátor tvarů, jak se s ním pracuje v inventoru a že to v podstatě není nic až tak těžkého. Tak, tady víte nějaký ten finální už prvek, udělíme si to spolu od začátku, aby jsme viděli, co všechno ten generátor tvarů nám nabízí. Tak, založme si nový soubor, v podstatě novou součást a pojďme si naskicovat naší součástku, kterou chceme přes generátor tvarů prozkoumat. Pojďme si vytvořit všichni společnou součást, společný prvek. Čteme XY, pojďme na to. Tak, začneme obdélníkem, který dejme tomu, já už rovnou udělám velikost 500 na šířku, výšku tomu dám už 200. Tak. To vezmeme si potom, ještě nakreslíme, naskicujeme takhle tvar toho našeho prvku, to znamená čáru tady, dejme tomu 100, rovnou napíšu. Máme 200, tak. Máme oblouk, aby to bylo zajímavý. Nebo jsme všichni stejně. Tak, tady máme 700. Tak, projekt by měl by vypadat asi takhle. Teď jako ty 200 na 500 čtverec, potom 100 čára, 200, oblouk 700. Tak, předpokládám, že už byste to mohli přibližně mít. Tak, teď ještě to ozrcadlíme na druhou stranu. Osu. Vytneme to a ozrcadlíme přes osu na druhou stranu. Tak. A máme nějaký ten takový nosníček, který bychom chtěli právě posoudit v generátoru tvaru, dokončit náčrt. Tak. Ještě chvíli to nechám na vás, abyste mohli se mnou si to zkoušet. Takže nechám na vás, až si to nakreslíte. Nechávám ještě minutu. Co bych chtěl říct o generátoru tvaru? V podstatě, když se ještě podíváme na tu ikonu, tak z daných kritérií můžete vygenerovat tvar návrhu, který potom v podstatě, když se na to kouknete, tak vám zjistí, jaký materiál se v podstatě při zatížení fláká, nemusí tam být a je tam zbytečný a zbytečně zatěžuje, co se týče hmotnosti, potom tu součást třeba, takže pokud chceme jakoby lehčí tu sestavu potom, nebo lehčí, řekněme, ten prvek, jo, nechceme, aby vážil víc, takže třeba při nějakých komponentech, nějakého třeba letadla nebo auta, tak už to asi nejspíš máte, takže dáme vysunutí, vysuneme to 10 mm. Takže náš takový profil, takový žebro, v podstatě, ale tady v tomhle tom případě toho zatížení, který já tam budu dávat, tak se to netýká úplně nějakého jako žebra. Ale spíš mi jde o to, že to je takový prvek, do kterého se zasadí další součást a my posoudíme jenom tuhle sestavě, takže
pojďme na to. Když máme teď vymodelovaný ten náš prvek, klikneme na generátor tvarů. No, teď ještě takový potom popis, jak to celý funguje, nebo jak lehká nápověda. Pojďme ale dál. Tak, vytvořit studii, to je až na konci. Teď měli bychom taky přiřadit materiál, takže máme tady ikonu, přes kterou můžeme přiřadit materiál. Já tady v tomhle případě zvolím lehký hliník. Tak, ještě tady materiál přepsání, nech dám si taky hliník. Aby jsem to měl opravdu lehký. Tak. Tady v podstatě první, co musí udělat, je nějaký vazby a síly nastavit. Takže v mém případě bude pevná vazba. Vlastně tady úchyt jeden a budu mít ještě tady druhý použít. Tak. Já jsem si udělal úchyty těch mojich vazeb. V našem případě potom zadáme ještě sílu. Jo, tady můžete, ještě máte různý zatížení. Můžete zadat jak tlak, můžete zadat v podstatě zatížení na ty ložiska. Potom máme momenty. Pokud bychom chtěli momenty přidat nějakým směru, což tom generátoru úplně nevím, můžeme zadat i potom nějaký gravitační sílu. My zůstáme u té vlastně jdeme jednotný síly, která bude působit na naši plochu, to je ze zhora. Chceme, aby to vydrželo 500 kg půl tuny, možná bychom mohli ještě přidáme. Tak. Možná je to tak 1000 kg. A přejdeme. Jo, tak to je to zatížení, které zadáváme. Můžeme potom i ty vazby. Zadali jsme dvě vazby, jedno zatížení. Se podívat dál, co nabízí generátor tvarů. Máme tu takzvanou náložku cíle a kritéria. Takže na zachování oblasti. Vlastně zachování oblast je oblast, kterou nechceme zahrnovat do našeho generátoru tvaru a chceme, aby ta oblast zůstala takzvaně neposouzená nebo pevná, zůstala, aby vlastně nám ten generátor posuzoval jenom to kola. Takže pokud třeba tady máme nějaký šrouby nebo prostě to připevnění, které já tady mám, tak určitě nechci, aby se to posoudilo. Takže jo, tady potom máte dvě možnosti, buď to přesunout, anebo měnit velikost. Jo, tak tady v podstatě měním velikost nahoru dolů. Já dokonce budu chtít chtěl zahrnout, aby tam v podstatě tenhle prostor zůstal nezměněný. Tak, už to zkusím, můžeme to zkusit ještě zúžit trošku. Tak, teď mám definovanou oblast, kde můj prvek nebude posuzovat. Tak, rovinu symetrii, to pokud bych chtěl mít sledět nějaké rozdělení na dvě poloviny, naše posouzení to, jo, potom přidáte, já na to kliknu, ale nebudu to tam potom zadávat, nebo to můžu vymazat, máte v podstatě možnosti, když to otočím, tak jo, ze tří os, nebo ze tří rovin, x, y, z. No, pokud bych chtěl
tu rovinu můžu zadat. Tak. Ještě si tady. Dobře, tak. Spojím si tady přizpůsobení pohledu. Tak. Tady zase máte historii toho potom posouzení nebo toho generální tvaru, takže pokud byste chtěli změnit zatížení pevnou vazbou i materiál, můžete všechno už měnit tady ze stromu. Výsledky zatím nemám žádné. Pojďme ještě asi tady tu rovinu symetrie dám pryč, nechci ji. Potřebuju, tak. A nastavení generátoru, pojďme na další ikonu. Vlastně tady nastavuju podmínky, za kterých ten generátor nám bude provádět výpočet. Tady vidíme hmotnost našeho prvku. Ještě se podívám, pokud byste chtěli zkontrolovat, že je to ten materiál správně zadaný přes své vlastnosti fyzikální. Tady vidíme naší hmotnost 4,6. Se do generátoru tvarů. Pokud se z toho generátoru tvarů vyjedeme, tak vidíme, že i když se z něj jakoby vyskočíme a zase se vrátíme na zpátek, tak všechny ty naše síly a všechno je definovaný a ukládá se to do souboru. Takže to nestratíme. Přesto jsme mohli uložit. A dnes asi mám tady konzoli A02. Tak, pojďme k tomu nastavení, takže hmotnost původní, která tady snížení původní hodnoty, to znamená o kolik procent bychom to chtěli tady pozorit trošku naopak. Jo, 60, že jakoby ubereme přímo 60% materiálu, že chceme ubrat. My dáme tady v tomto případě 30, máme tam docela ještě hodně materiálu, na který nechceme šahat. Tady když třeba udělám takhle 90, jenom pro takovou ukázku, tady potom ještě rozlišení sítě, takže třeba dáme hrubší, tím, čím hrubší, tím bude jakoby hrubší ta síť a bude ten výpočet trvat méně. Nebude to tak přesný, potom ten tvar, který bude napovídat, to si ještě vyzkoušíme a ukážeme ještě potom i tu jemnou hodnotu. Pojďme tady ještě snížení, jo, 90%. Zajímavý tady, ještě se podívám, 95%. Já jsem se nějak trošku splet. Tak, no, tak tady mi to dovoluje zajímavý, že ještě zkusím 99. No, předáme 30. Nebo 50, zkusme 50, že bychom chtěli původní hodnoty. Zajím, že... Já vím, teď si to jde všem, takhle většinou to bývá, že 90 nejde, protože 90%, jo, tady řízení části se nezadne. Dobře, pojďme dál. Pohled sítě, můžete se podívat podle toho, jak v tom nastavení generátoru uděláte to jemný nebo nejemný. To je nastavení sítě ještě. Pokud to chceme jemnější, tu síť, a chceme tu reziční větší, tak můžeme i tady přes tohle. Vás teď pro výpočet až tak netrápí. No a poslední tady ikonka generovat tvar, to už je samotný výpočet. Dáme spustit. Nějakou dobu to trvá, ale není to tak. Samozřejmě, čím složitější je ten prvek, víc jel, víc vazeb, tak ten výpočet trvá díl. Tak tady máme první v podstatě náhled, jak by to mělo vypadat, ten tvar, jo, co si můžeme dovolit ubrat určitě našim zadáním, co jsme v nastavení generátoru nastavili. Pokud se nám to tak nějak pozdávalo, líbilo, můžeme dát zvýšit úroveň tvaru, čímž se nám tam přidá v podstatě ten tvar do našeho modelu. Můžeme si to ještě přidat přímo do souboru STL, ale to je potom jenom ten přímo tvar té sítě. Jo? My si chceme
si zanechat, řekněme, historii toho našeho inventoru. Půjdeme tady s aktuální soubor, aktuální součástí, zanechme možnost. Tak. Ještě jednou načet. Tak. Tak se nám vygenerovala ta naše síť. Můžeme pokračovat potom v náčrtu. Uděláme zepředu a podle naše sítě, kterou můžeme, jo, potkali tady, můžeme se, i když necháme ten kurzor na tom díl, promítneme tady geometrii. Tak a v podstatě teď máme ten náš prvek, víme, že jsme odstranili materiál, který se nám tam flákal. Proto naše zatížení stačí jenom, aby to žebro vypadalo takhle. Všem, když se podíváme do toho, ještě tady to můžeme vypnout ten prvek, viditelnost. Jo, vidíme teď potom, jak vypadá náš prvek. Tak a samozřejmě v generátoru tvaru není úplně celý posouzení, to posouzení potom musíte provést. Ještě se podíváme, můžete rovnou i v tom generátoru tvaru, máte tady ikonu vytvořit studii, takže pojďme vytvořit studii do našeho profilu, aby jsme zjistili vlastně, jestli to odpovídá to, co jsme si tady určili v generátoru tvaru. Tady je zajímavý potom ještě, protože když otevřeme tu naší studii potom statickou, tak v tomhle případě nemáme najednou nikde ani ty vazby, ani zatížení, ale tady ve stromě potom té studie, tak můžeme například vazby kopírovat. Takže klikneme na tu naší vazbu, kopírovat, potom zase klikneme sem a vložit. Jo, tím zanecháváme ty podmínky, které jsme si určili v našem generátoru tvaru. Vraťme se tam tady v zatížení, dáme si tu naší sílu, si skopírujeme, jo, se do zatížení vložit. Tak a máme tady tu naší sílu a vazby. Tak, no pojďme provést naší simulaci, která v tomto případě naší ty studii stačit. Máte poměrně rychlá záležitost. Tak. No a teprve tady zjistíme, jestli to nějakým způsobem odpovídá tomu našemu možnostem zatížení. No, takže v generátoru tvaru nezjistím, jestli ten prvek v podstatě vyhovuje, jo, tam to je nějaký jenom takový návrh toho, co, jaký materiál bychom mohli dát pryč na základě sil, ale říkám, i tady autoris doporučuje, potom samozřejmě ne doporučuje, ale autoris říká, že potom přes studii zjistíme, jestli ten náš prvek nějakým způsobem vyhovuje. Jo. V podstatě tady maximálně 0,16. No, tady vidíme, je to hlavní napětí, kde, v jaký části naše jsou. Jo, tak tohle to by měl být potom výsledek toho našeho snažení.
Takže já jsem rád, že jsme se mohli seznámit s novinkou vlastně Inventuru 2017 trošku podrobněji, protože když jsme na to naráželi na těch novinkách, tak to jsme spíš jenom tak jako letem světem. Teď jsme si některé věci zopakovali a ještě dokončím analýzu a tím se k tomu generátoru tvaru, tak v podstatě dneska jsme probrali vlastně všechny možnosti tady těch ikon, nezadával jsem třeba gravitaci nebo moment, ale ten smysl je asi jasný. K čemu potom je to nastavení generátorů, jo, to jsme všechno probrali, cílová hodnost, nemusí tam být jenom snížení původní procenta, ale můžete i na nějakou cílovou hmotnost. Jo, tady už mám třeba mín tu hmotnost, protože už to mám ořízlý. Jo, že už to není těch 46 a 26. Jo, snížili jsme to o 50%. Dle výpočtu potom při studii zjistíme, jestli ten náš prvek vyhovuje, pokud nevyhovuje, tak zase můžeme se jednoduše vrátit k našim hodnotám a provést to znova. Jo. Já když tady třeba chtěl dokončit tu analýzu, tak jenom ještě na závěr můžu prostě říct, jo, že vystupnutí odstraním, vrátím se do generátoru tvaru a v podstatě můžu se udělat znovu, dáme třeba 65, hrubost dám 4, Tak tady přesně, to jsem vám ještě potom chtěl ukázat, že vidíte, zadal jsem v podstatě moc neudržitelná, jo, zadal jsem moc velkou tady 65, prostě už je moc, jo, těch možná, kdyby jsem se vyšel, jak jsem dal 20, což není jeho, že prostě, tak tam už se vejdu. V těch 65 jsem se nevyšel, to už by nevyhovovalo, nejenom nevyhovovalo, ale tam potom jde o to, že já jsem tady udělal nějakou část, která se nemá posuzovat a to je dejme tomu 40%, takže 65% potom při tom výpočtu ten generátor tvaru nemůže odebrat. Jo, tak jsem ještě chtěl ukázat tohle z toho, že si vždycky dávat pozor, jaký hodnoty zadáváte. Tak to vidíte, ten rozdíl, mohli bychom i takhle, pokud by nám to potom ve studii nevyšlo, tak zadáme právě v tom generátoru menší hodnoty a jo, tady dám, tak, jo, dokonce tady koukám, mám obě dvě ty sítě, jo, ještě taková zajímavost. Takže můžu vlastně pracovat s obouma výpočtama naraz. Jo. Pokud si to prostě nesmažu, ten náš výpočet z generátoru tvarů tady ve stromě toho našeho modelu, tak to tam pořád zůstává. Takže to je docela pěkný. Tak jo, tak já myslím, že pro dnešek to naše seznámení stačilo. Děkuju za pozornost a dotazy bych poprosil zase spíš jako na můj mail než teď. A v podstatě, kdybyste měli nějaké jako zpřesňující dotazy, tak určitě na mail a já se vám pokusím co nejdřív odpovědět. Mějte se, hezký den, hezký víkend a budu se těšit zase na další webinář Inventoru. Naschledanou.